Dobrý den, dámy a pánové. U únorové debaty vás vítá zakladatel diskuzní platformy Alter Eco, globální strateg Roman Chlupatý. V rámci přípravy na Kostelec, 5. ekonomické fórum přezdívané Český Davos, vám nabídneme třídílný cyklus věnovaný energetice. Na úvod se budeme věnovat geopolitice, respektive změnám na globální energetické mapě. Mým hostem je velvyslanec pro energetickou bezpečnost Václav Bartuška. Václave, dobrý den. Dobrý den. Začneme Ukrajinou, často zmiňovanou nejen v evropském kontextu, respektive ruským plynem a ruskou ropou. Co se plynu týče, v poslední době nejen zde zuří debata, zdali se do Evropy dostává, respektive zdali je stále používán nebo ne, a to ve zkapalněné formě. Mluví se o tom, že ho přeprodávají Američané a další třetí strany. Takže když se ptám vás, jak na tom skutečně dnes v Evropě jsme? Tak ze 4 tranzitních cest ruského plynu do Evropy pod Baltským mořem, přes Polsko, přes Ukrajinu a přes Turecko dneska stojí 2. Baltské moře už není, jednak díky tomu, že německá strana nepovolila Nord Stream 2, pak záhadným způsobem vyletěly do povětří roury Nord Streamu 1. Nefunguje ani transit přes Polsko, ten byl zastaven už na jaře loňského roku ruskou stranou. Stále funguje transit přes Ukrajinu, jak ropy, tak zemního plynu. To je jedna z velkých, myslím, záhad této války. A funguje transit přes Turecko, přes Turkish Stream. Čili do Evropské unie proudí ruský plyn ještě pořád na jihovýchod Evropy, čili do Bulharska, z členských zemí ještě do Maďarska, na Slovensko. Ale že by fungoval nějaký další velký objem ruského plynu do Evropy, jsou tam malé objemy LNG, ale poměrně málo výrazné, protože Rusko není velkým exportérem LNG. A přeprodávání plynu, to nevím úplně přímě, odkud to ty lidi berou, tato informace. Obecně, když kupujete LNG, tak většinou víte, odkud přichází a tu loď znáte, jste schopni trackovat, odkud ta loď připlouvá do Evropy. Vy jste zmínil výbuch Nord Streamu 1 včera předčírem. A dokonce jedné větve Nord Streamu 2. Včera nebo předčírem se objevila informace, tím zdrojem je americký novinář, nositel Pulitzerovy ceny, to znamená, má za sebou, řekněme, kariéru, která minimálně stojí za to respektovat v určitých aspektech, že zatím stojí Spojené státy, potažmo CIA. Jak vy se na toto, nebo obecně na ty spekulace kolem díváte? Jak vy to vnímáte vůbec, tu kauzu, řekněme? Tak výbuchy Nord Streamu 1 a 2 musíme brát jako velké varování Evropě, ať už to udělal kdokoliv, ať už věříme Vladimíru Putinovi, že to byly Američané, Poláci a Ukrajinci, nebo ruskému ministerstvu obrany, které řeklo, že to byly Britové, nebo to byly třeba Martěni. To každopádně útok na infrastrukturu Evropské unie přímo na jejím území ve vyloučených ekonomických zónách Švédska a Dánska. 26. září ten výbuch byl vlastně sérií 4 výbuchů v dánských i švédských vodách. Vyšetřování běží jak ve Švédsku, tak v Dánsku a v Německu. Nikdo nikoho zatím si přesně neidentifikoval. A byl to zcela profesionální útok, to je evidentní. Těžko čekat, že tam nějaký potapeč zanechá svoji stranickou legitimaci. Co se týče Seymoura Hersha a jeho článku, četl jsem to předevčer, když to vydal na svém Substacku. Je tam spousta nepřesností, které mě zaráží, protože ho znám jako novináře, který psal o různých věcech minulosti. A velmi dobře, tak je pravda, že v posledních 20 letech šířil spoustu různých teorií, třeba o Bin Ladinovi, že byl vlastně zatčen Pakistánci už před 15 lety a podobně. Těžko říct. Myslím si, že nedává smysl ta základní premisa, že by USA chtěly vyhodit povětří Nord Stream 1 v září 2022, když jejich základním zájmem je mít jednotu západu vůči Rusku. A pokud by se prokázalo, že ten útok udělal kdokoliv ze západu, kdokoliv, klidně Polsko či Británie, by to nepochybně tu jednotu západu velmi výrazně oslabilo, čili nevím. Zatím jsem nedělal žádná fakta v této oblasti, ale spekulace je samozřejmě spousta. Všímám se, že ruská média s velkou chutí tenhle článek přetiskují. Podaří se vyšetřit, kdo zatím stojí? Jak pravděpodobné to je podle vás? Ptal jsem se Švédu i Dánu na tohleto konkrétně. Je nepochybné, že ten útok byl naprosto profesionální, protože tam máte kusy, které mají 96 metrů a jsou odmrštěné, váží desítky tun a jsou odmrštěné třeba 150 metrů. Čili to nebyla žádná malá akce, žádná malá výbušnina. Nemám představu, že naše znalost věcí námořních je omezená.
České námořnictvo v této věci nemá žádné know-how, takže bych nerad se tvářil jako expert v oblasti, o které vím příliš málo. Pojďme k ruské ropě. Před pár dny Evropa uvalila, respektive začal platit ten cenový strop. Co bude dál? Co to znamená? Tak to je druhý. Ten první balík byl embargo na dovoz ruské ropy do Evropy a cenový strop na ropu, to od 5. prosince. A teď od 5. února platí zákaz dovozu ruských produktů do Evropské unie plus cenový strop G7 na ruské ropné produkty. Už ten cenový strop a embargo v prosinci loňského roku, od 5. prosince, bylo překvapivě úspěšné. Musím říct, že jsem byl hodně opatrný, protože to je zásadní změna vůbec globálních toků, komodit. Vlastně proto ten krok byl schválen, ten šestý balíček sankcí byl schválen 3. června loňského roku, ale v platnost vstoupil až po půl roce, protože jsme se bavili s firmami, jako je Exxon, Shell, Total, NG a další. A ti všichni říkali, ano, jsme schopni si přeorientovat toky komodity, toky ropy, produktů do Evropy, a potřeba na to čas. U ropy zhruba půl roku, u produktů nafta, benzín a další ještě o něco déle. Proto ta ropa platí od 5. prosince, teďka produkty od 5. února. U těch produktů jsem se bál ještě jaksi víc, že se může stát nějaká nepříjemnost, protože přece jsme zranitelnější v této oblasti tím, že Evropa málo rafinuje a nemá kapacitu hlavně pro výrobu nafty na svém území. Nicméně zatím tato embargo i ten zákaz si dovozu do Evropské unie a cenový strop funguje velmi dobře. Uvidíme, dneska je 5. den, co to funguje. Ale u toho cenového stropu na ropu už vidíme, že to funguje velmi dobře. Především díky tomu, že ti, kteří vlastně Rusko dneska nejvíc ždímou, jsou dva partneři, kterým Evropa dá vlastně obrovský nástroj do rukou v podobě toho cenového stropu, a to je Indie a Čína, které dneska odebírají 4/5 ruské ropy a jsou si schopni vynutit tak velký diskont, tak velkou slevu na ruskou ropu, že to bychom my na západě nikdy nedokázali. Co čekáte, že se bude dít ve vztahu k ruské ropě a plynu v tomto roce? Jak se ten vztah bude vyvíjet v krátkém horizontu? To je ten letošní rok, a pak se v druhé otázce budeme věnovat nějakému střednímu dalšímu výhledu. Zájmem nás všech, Ruska i Západu, aby ruská ropa nezmizela z globálního trhu. Rusko je jeden ze tří největších těžařů ropy vedle Spojených států a Saudské Arábie. A kdyby měl vypadnout kompletně z globálního trhu s ropou, tak by to vedlo nepochybně k velkému šoku. Připomínám, že druhý ropný šok v roce 79 způsobil Irán, který byl jaksi vyloučen z globálních trhů, a v té době Irán těžil pouze 4% globální těžby ropy. Stačilo to masivní recesi na západě ve velké části světa. Čili s tím se nikdo hrát nechce, proto vlastně ta myšlenka, jak Rusy vytlačit z Evropy, ze západu, a jak je přihutit, aby si vydělávali méně, ale zároveň tu ropu neodstranit z globálního trhu. Proto vlastně tak dlouho trvá ta myšlenka vůbec jako najít ten způsob, jo? Ten cenový strop. O tom se přemýšlel v podstatě od jara, od nějakého března loňského roku, a finální myšlenka vlastně vznikla až v září, ten cenový strop. A já se byčka to schválila 2. září, ministři financí. Takže v Evropě budete svědkem, a my všichni budeme svědkem velmi opatrného našlapování, kdy snažíme se, aby Rusko vydělalo co nejméně na exportu ropy a ropných produktů. Zároveň ten práh bolestně smí být tak velký, aby Rusko přestalo exportovat úplně. Takhle to řeknu na rovinu. Zemním plynu je to snazší. Jinými slovy, kdyby byly na váhy pomyslné dány zájmy Evropy ve slova smyslu trestat Rusko v uvozovkách, trestat za Ukrajinu, a zájem Evropy na tom, aby nepřestalo vyrábět úplně, převážel by ten zájem, aby Rusko nepřestalo vyrábět? Strašně by záleželo na konkrétní situaci v tu chvíli. Když se podíváte na vývoj evropského vztahu k Rusku za poslední rok, tak zásadní byl okamžik, kdy se objevily nějaké strašné zprávy z Ruska nebo z Ukrajiny. Buča, Irpin a podobně. Jo, to jsou na jednou chvíli, kdy i velmi racionální a velmi chladní diplomaté, biznesmeni a politici chápou, že prostě musí udělat nějaké gesto, často velmi silné, vůči Rusku. Čili bylo by to nepochybně zvažování složitý, ale pokud by v tu chvíli se stala nějaká další hrůza, nebo byla by odhalena nějaká další hrůza na Ukrajině, mohlo by se klidně stát, že by Evropa udělala znovu něco, co by jí bolelo, a prostě by to chtěla udělat a chtěla by dát najevo Rusku, co si myslí. Pokud byste hledal čistě racionální pohled na ekonomickou situaci mezi Západem a Ruskem,
tak by většina sankcí neplatila. Jo? Ty první sankce, ty první balíčky sankcí z února, března loňského roku byly takové, že v zásadě Západ moc nebolely a byly primárně bolestí pro Rusko. Ale počíná právě tím ropným balíčkem sankcí, šestým balíčkem z loňského června, to už jsou sankce, které bojí i Západ, nepochybně. A jsou důkazem toho, že pro Západ to, co se dneska na Ukrajině děje, je opravdu nepřijatelné, že myšlenka, že se přepíšou hranice v Evropě pomocí síly, je pro Evropu naprosto zničující, smrtící. Všichni v Evropě máme hranice, s kterými bychom mohli hýbat sem a tam. České hranice jsou toho důkazem. Jo. Mají být Sudety naše, má být naše Slovensko, máme být součástí Rakouska. Když se podíváte na vývoj českých hranic a českých zemí za posledních 200-300 let, a to samé napříč Evropou vlastně kdekoliv. Francouzsko-německá hranice, hranice Německo-Polska a mnohé další. Takže to je v oblasti ropy, v oblasti plynu je to snazší, protože tam v zásadě jsme schopni Rusa nahradit, nebude to okamžité, bude to podle mě otázka opravdu tří složitých let. Tu první složitou zimu máme do jisté míry za sebou, ale ještě nás čekají dvě. Tam má Rusko větší problém v tom, že není schopno ten plyn v zásadě někam moc prodat. Ty kapacity na výrobu skapaného zemního plynu Rusko teprve začínalo stavět v posledních letech. Kdyby ta válka začala několik let později, už by to asi bylo jiné, protože Rusko bylo na té trajektorii být v řádu několika let čtvrtým největším exportérem LNG na světě. Ale to v té chvíli je pase, protože ty technologie Rusko nemá, ani Čína, pro skapaňování plynu. I v tomto kontextu platí to, co vy jste mi řekl zhruba před 3/4 rokem, teď už krátce, relativně krátce po vypuknutí války, když jsme se o tom bavili, co to pro energetický trh znamená, proto rusko-evropské spojenectví, nebo partnerství spíš než spojenectví. Vy jste říkal, ten vzdálenější horizont vidím tak, že my nadále budeme v nějakém vztahu s Ruskem, když budeme mít zájem, bude to dávat ekonomický smysl a Moskva nebude zlobit, teď parafrázuji, tak si od nich nějakou tu ropu nebo plyn vezmeme, ale bude to, jak se naše volba, nebudeme nuceni. Vidíte to stále podobně? Myslím si, že popsat? Myslím si, že u zemního plynu teď samozřejmě máme cíl jasný a ten daný Evropskou radou z března loňského roku, Evropský summit ve Versailles, který řekl 100% se bavit ruského vlivu v ropě, plynu, jaderném palivu a v uhlí do roku 27, do 5 let. Ten cíl je jasně daný. Nicméně nic není na věky a my samozřejmě zjistíme v průběhu příštích měsíců a let, že žádných jako moc ideálních dodavatelů ropy a plynu, demokracií, krásných, vonavých, těch moc není. Jo, je pár zemí, jako je Norsko, Austrálie, Kanada, a není jich mnoho. A u mnoha zemí, kterými nahradíme Rusko jako dodavatel zemního plynu, budou vznikat otázky, zda jsou to režimy méně krvavé, či si, řekněme, méně složité v oblasti lidských práv a podobně. Takže si myslím, že bude snahou, ale to až asi později, až bude nějaké možná jiné Rusko, bude snahou aspoň možná nějakou část tam tu brát v nějakém dalším výhledu. Ale teď úkol do roku 2020 jsou mi vcelku jasný, bavit se Ruska celkově jako takového a na tom pracujeme. Dovolte mi přidržet se onoho motivu alternativních zdrojů ropy, plynu. Vy jste řekl hezky diplomaticky složité režimy. Není to tak trošku, že vytloukáme čerta ďáblem, že nahradíme Rusko, teď řeknu, a nechci se nikoho dotknout, Severní Afrikou, Alžírskem, plyn nebo Arabským poloostrovem, potažmo, o němi proslavíme stány, o kterých se také bavíme už asi 10 let. Jak k tomu přistoupí? Je třeba součástí teď strategického rozhodování o tom, jak tedy nastavit energetickou politiku i tento aspekt, anebo opět trošičku na něco podobného zapomínáme, tak jako možná Německo zapomnělo, co to znamená tak úzce nebo blízko k sobě si pustit Rusko, ruský plyn a ropu? To není zapomínání. Berme to prostě tak, že většinu ropy a plynu na světě těží státy, které nejsou demokratické a nejsou ani k Západu nějak zvlášť přátelské. Nemají důvod být. A zároveň my všichni naši občané, se chceme mít dobře. Chceme jezdit autem nebo lítat letadlem. A drtivá většina veřejnosti se neptá, odkud se bere ropa a zemní plyn. Chce svůj životní standard, chce ho velmi hlasitě, velmi důrazně. A čas od času si uleví nějakým morálním gestem.
Jo? Svého času byl třeba bojkot Nigérie, pokud pamatujete, ve Velké Británii. Jo? Takže zase potichonku zapadl. Různé podobné akce proti různým zemím, které těží ropu nebo zemní plyn. Realita je taková, že si musíme připustit, my na tom bohatém a docela rozmazleném západě, že většina toho, co dovážíme ze zbytku světa, sebou nese nějakou zátěž. Ať je to ekologická, nebo jsou to lidské životy. Tak to reálně je. Takový ten výkřik no blood for oil, žádnou krev za ropu, mám hrozně rád, ale poctivě si musíme říct, že v každé barelu ropy globálně je nějaká kapka lidské krve. Moje otázka spíš směřovala k tomu, jestli i podle tohoto, řekněme, kritéria, teď to řeknu hodně nehezky, ty potenciální dodavatele hodnotíme, respektive třídíme. Jestli napříště budeme brát v potaz, jak moc nás mohou zranit. A teď lidská práva u nich doma stranou. Já se bavím naprosto v termínech realpolitiky o tom, že Rusko svůj plyn ropu využilo jako zbraň proti nám. Je to ten klasický přeshraniční nástroj moci, strukturální moc. Jestli se podobně zamýšlíme nad tím, kdo z tohoto pohledu je pro nás větší hrozba nebo menší hrozba. A je to součástí těch rozhodování. Tak zaprvé se ukázalo naprosto jasně, že energetickou zbraň můžete použít právě jednou. No, Rusko ji použilo, zkusilo ji použít jednou a je to konec. A může se svoji ropu a plyn dát kam chce v zásadě. A za druhé je nepochybné, že ta lekce z příliš velkého podílu jednoho dodavatele na evropském trhu je zřejmá všem, čili to, k čemu směřujeme, je mix dodavatelů. A zase kopírujeme to, co dělá Čína, velmi chytře už desítky let. Čína má jednoduchou politiku, že žádnou dodavatele nepouští přes 20% dodávek. Je samozřejmě jako složité přebírat z Číny mnohé, to chápu, ale jejich opatrnost vůči světu, to myslím, že je něco, co bychom si my v Evropě měli vzít za své taky. Prostě budeme mít řadu dodavatelů, kteří budou mít třeba jednotky procent nebo třeba 8-10% evropského trhu, ale už nikdo nebude mít 40%, jako měl Rusko. A to je řešení, protože můžete v tu chvíli hrát dodavatel proti sobě. Takže to podle mě jako jediná cesta vpřed. Sledujete únorové Alter Echo. Mým hostem je energetický velvyslanec Václav Bartuška. Sledujete únorové Alter Echo. V první části jsme se věnovali aktuální situaci, ve druhé se zaměříme na to, co aktuální situace znamená pro globální energetickou mapu světa. Václave, Ukrajina nám mimo jiné připomněla, že se bez fosilních paliv neobejdeme. Když se na to podíváme prizmatem energetické politiky strategie Evropy, co to znamená? Do jaké míry si musíme udělat jakousi rešerše, respektive audit, abych řekl správně, energetického dealu a dalších věcí, které tu před Ukrajinou byly a které se v kontextu energetiky zejména diskutovaly. Tak je zřejmé, že vítězi této situace jsou v zásadě obnovitelné zdroje, jádro, úsporná opatření, účinnost a do jisté míry aspoň dočasně uhlí, kterém ta poprava byla na chvilku odložená. Ale fosilní paliva, především ta zemní plyn, do jisté míry i ropa, jsou nepochybně zasažené tím, co se děje, protože ta míra závislosti je naprosto zřejmá a pro řadu vlád nepřijatelná. Čili Evropa, pokud si v Čechách někdo myslí, že Evropa si jaksi rozmyslí zelený úděl a už ho nebude dál provozovat, tak to je, myslím, omyl. Ten tlak bude naopak mnohem větší na to zbavit se fosilních paliv, opustit je v co nejkratším čase. Tím, co nejkratším časem, nemyslím rok či dva, to je otázka opravdu několika dekád. Ale ten tlak je tu naprosto zřejmý a upřímně i ta energetiku v níž má velký podíl kombinace zdrojů obnovitelných, nějakých záložních zdrojů k ním, to dává smysl i pro země jako Česká republika. Vím, že je to do značné míry hádání z křišťálové koule, ale kvalifikovaný odhad experta, který se v sektoru pohybuje už mnoho let,
Jak bude vypadat ten evropský energetický mix teda v roce 2030 a jak v roce 2050? Jak moc to bude o těch starých špinavých fosilních zdrojích a jak moc o té nové zelenější minimálně, pokud nepřímo zelené technologie? 2030 je za 7 let. Bude v zásadě podobný tomu dnešnímu. S větším podílem obnovitelných zdrojů a úspor, ale v zásadě pořád podobný. Tak jako většina aut bude ještě pořád na benzín či naftu, ale tady také na kerozín. 2050 to už je zajímavější otázka, protože to je 27 let, čili už jste za hranicí životnosti mnoha dnešních zdrojů elektřiny. Ono, my často zapomínáme v Evropě říct jednu věc úplně upřímně. To, že jsme se tolik upnuli na zelený úděl a vůbec na to odhození fosilních paliv je dán také tím, že naše elektrárny a většina vlastně technologických instalací byla na konci své životnosti. Evropské elektrárny, ty uhelné, byly v zásadě staveny po druhé světové válce, jejich životnost skončila okolo přelomu tisíciletí, či končí v těchto dekádách. To je případ konec konců u nás, kromě tří uhelných elektrárny, které byly takzvaně obnoveny, čili de facto zbourány, postaveny znovu před 20 lety, Tušimice, tři, Prunéřov a Ledvice. Ty ostatní jsou zavírány postupně, jak se prostě končí jejich životnost. Čili pro nás je jaksi nutné najít nové zdroje. Ta otázka, zda mít znovu uhlí nebo něco jiného, je zcela legitimní. Pro velkou část světa tahle otázka takhle nestojí, protože v Číně většina elektráren je mladších 20 let. Když půjdete do Vietnamu, do Brazílie, Jižní Afriky a budete říkat, zbourejte své uhelné elektrárny, vám řeknou, vy jste se zbláznil, pane chlupatý, přece jsme ho postavili před 10 lety, má to mít ještě životnost 50 let a pak se budeme bavit, v roce 70, ale teď ne. Čili ten rok 50, který jste zvolil ve vaší otázce, je chytrý, protože nepochybně řada těchto dnešních instalací dojde na konec své životnosti a budou muset být nahrazeny. I ty obnovené Tušimice, Levice a Prunéřov, čili uhelné elektrárny, postavené jakoby znovu před těmi 15-20 lety, budou u konce své životnosti znovu. Takže tam je otázka, zda Evropa bude chtít jít cestou poměrně velkých nákladů instalačních, ale pak třeba nízkých provozních nákladů, v případě obnovitelných zdrojů a samozřejmě baterií k nim, nebo že se objeví nějaký nový zdroj, úžasný, technologický do té doby. Bude to asi větší podíl jádra v zemích, které jsou ochotné jádro tolerovat, ale ten větší podíl jádra přijde až poté, co velká část jaderných elektráren v Evropě bude zavřená zase, protože té stávající druhé vlny. Ta generace druhá, která byla stavěna v 60. a 70. letech, mezi tím vlastně dožije, naše Dukovany země dožijí mezi tím, asi se budou stavit nové zdroje, už nějakých novějších technologií, modernější. Ale v zásadě si myslím, že tam ta základní otázka bude opravdu ekonomická. Ekologie by jistě hrát velkou roli a naše snaha zbavit se climate change bude jistě důležitá. Ale to, na co budeme reálně mít, bude ve finále rozhodující. A upřímně poslední rok jasně ukázal, že evropští politici dokáží být velmi, velmi pragmatičtí, když jde o to, jak si přežít a udržet Evropu v chodu. Vy jste zmínil ve své odpovědi i ty rozvíjící se trhy, často kritizované. Čekáte, že i jejich přístup, třeba i v kontextu Ukrajiny a toho, co připomněla, k tomu energetickému mixu se nějakým způsobem bude měnit, respektive ta snaha o to přeci jen některé moderní technologie, zelenější, čistší adoptovat? Možná bych doplnil, že v Číně ono se říká, a samozřejmě statistiky to ukazují, že je největším znečišťovatelem, že je větším znečišťovatelem než v agregátu zbytek těch velkých ekonomik. Na jednou a na druhou stranu, když si to porovnáme za posledních 20 let, tak i ta Čína v tomhle tom udělala obrovský pokrok. Kdo byl před 20 lety v Pekingu, tak ví, že tam nemohl většinu dní v roce dýchat. Dnes se tam relativně dýchá dá. Teď se bavíme o kvalitě vzduchu. Určitě budou země jako Indie, Čína, Indonésie, Brazílie mnohem pragmatičtější než Evropa ve výběru technologií a toho, co si doma postaví. Jo, nebo mít nějakou jednu linku nadstavenou nad všechny ostatní. Climate change není to zásadní téma, které by řešili, ale je to otázka dostupnosti energií, ceny pro domácí spotřebitele. Ostatně to, co bylo zásadním tématem u nás celý minulý rok. Já si nepamatuju, jak žádné mimořádné summity EU na téma zvyšme své ambice v oblasti CO2. Pamatuju si mimořádné summity, které se týkaly ceny elektřiny a ceny zemního plynu. A únosnosti pro spotřebitele a pro domácnosti. Takže tohle je zase, myslím, podobné všude na světě. A pokud chcete být jaksi globálním
tomhle tom. Vemte si 30 let, ten Washingtonský konsenzus, čili Západ a Spojené státy, říkali celému světu, nedotujte energie, nepodporujte tohleto, nedělejte tohleto drahé. Od loňského léta, já vždycky žertuju, když jsem ve Washingtonu a říkám lidem z měnového fondu nebo z té banky, říkám, kdy přijde nějaká vaše mise do Prahy nás kritizovat, že dotujeme energie, nebo do Berlína, do Paříže, do Londýna. Děláme přesně to, co jsme řekli, nedělejte všem těm zemím třetího světa. Takže myslím, že ta síla, argumentační síla Západu vůči těmto zemím je v tuhle chvíli úplně v troskách, protože děláme přesně to, co jsme nedoporučovali dělat. A nejen v energetice, děláme, to je potřeba připomenout. Děláme to s velkým gustem a děláme to proto, aby naše vlády vůbec byly schopné fungovat a vládnout. My jsme se tomu věnovali už v první části, takže pojďme to téma oživit, abych tak řekl. A to, kdo teda v tuhle chvíli je tím klíčovým hráčem a má tu i přeshraniční moc, respektuje možnost ovlivňovat dění v okolních, někdy vzdálených zemích. Jsou to samozřejmě ty producenti fosilních paliv, ty jsme vyjmenovali. Do jaké míry to začínají být i ti, kteří buď to těží klíčové nerosty, suroviny, anebo jsou v tom value chainu, v těch výrobních řetězcích někde na strategických místech. Například v kontextu solární energie se říká Čína. Vzácné kovy na straně jedné, z drtivé většiny pochází z Číny, na straně druhé většina těch solárních panelů, to znamená ten finální produkt také. Je to z pohledu energetické bezpečnosti něco důležitého, něco, co bychom také měli reflektovat? Důležité to nepochybně je, ale ten hlavní segment, který je schopný diktovat ostatním, jste nezmínil. A to je ten segment, který vlastně používáme teďka my jako Západ, G7+, vůči Rusko v případě těch cenových stropů na ropu i na ropné produkty. A ten segment se jmenuje pojišťovnictví. Jo, ono je fajn, že něco vyrobíte v Číně či kdokoliv jinde, ale pokud to není schopné někam dopravit, protože nám to nikdo nepojistí a ta loď prostě nevypluje, tak máte smůlu. A cenový strop vůči Rusku zavedla G7, protože vlastně z 25 největších pojišťoven světa, 23 je západních, Japonsko, plus Evropa, Spojené státy. Dvě jsou čínské, které ovšem také hrajou s námi. Není tam žádná ruská. Čili myslím si, že v oblasti finančnictví a to jak bankovnictví, tak pojišťovnictví, má ještě pořád Západ obrovskou převahu a budou je schopný chytře, a já bych dokonce řekl bezskrupulózně používat, tak je to podle mě jako nejsilnější argument v té době. Vůči těžařům surovin, vůči zpracovatelům, vůči výrobcům, vůči všem. Jinými slovy, na tom bojišti proti těm špinavým energiím my jsme schopni hrát relativně čistým finančním aparátem. Připomenu SWIFT, pro které toto je možná trošku abstraktní. To také bylo něco, co bylo skloňováno směrem k Rusku jako možný nástroj mocenský, kterým by Rusko bylo trestáno. Tak nakolik je čistý monet, to ať posoudí někdo jiný, ale... Čistý ve slova smyslu a vy samozřejmě víte, o čem mluvím v tom úplně primárním elementárním slova smyslu. Já hledám nástroje mocenské, které jsou schopné Evropě pomoci prosadit to, co chce. A v tom případě to bankovnictví a pojišťovnictví nepochybně jsou. Nakolik jsou čisté či ne, to ať posoudí někdo jiný. Ale ta síla toho, že prostě nepojistíte žádné kargo s ruskou ropou, která by byla přes 60 dolarů za barel, to tady vidíme v praxi a vede to v finále vlastně ke slevám okolo 30 dolarů na barel pro Indii a Čínu. Fascinující výsledek. Další motiv, ke kterému jsem se chtěl vrátit, posílí to ten vztah Čína-Rusko, Indie-Rusko, to, že jsme je dostali záměrně zřejmě do této situace, nebo minimálně je to vedlejší produkt toho, co my jsme potřebovali, aby se stalo, a nebo naopak to mezi ně jaksi vrazí v klín, prostě protože Čína z Indii na Rusko budou tlačit a to samozřejmě bude prodávat, protože musí prodávat, ale zároveň to nechá jakousi pomyslnou pachuť na patře. Tak já jsem před mnoha lety v nějaké debatě v Moskvě, když tam argumentoval tím, že pokud my Evropani budeme zlobit, tak oni postaví ty plynovody do Číny a budou ten plyn valit do Číny. Jsem říkal, jestli opravdu chcete nahradit 20 evropských zákazníků, kteří platí řádně, včas a chovají se slušně, jedním velkým odběratelem, který vás drží v hrsti, tak s pánem Bohem, jděte do toho. A teď mohu pouze zopakovat to samé. Pokud Rusové dosáhli toho, že jejich hlavní odběratelé jsou Indie a Čína v Evropě, a jsou vlastně kompletně jaksi moci těchto dvou odběratelů.
Pánem Bohem. A myslím si, že to ten vztah v zásadě činí velmi realistickým. Obě země, Čína a Indie, mají velké pochopení pro to, co Rusko dneska dělá, aspoň ve slovech. Ale to víte, sleva 30 dolarů na barel, to je lepší mít, než nemít. Takže rozpor mezi slovy a realitou je tu zřejmý. A nám na západě to v zásadě nějak nevadí. Jak tedy bude, nebo spíš v čem se bude lišit nejvíce ta energetická mapa zítřka? Vy jste mluvil o tom, že dojde, nebo by mělo dojít k větší diverzifikaci na straně Evropy, co se dodávek týče. Znamená to, že to bude nadále mapa globální, že možná těch přeshraničních vztahů ještě přibude a o to komplexnější, komplikovanější bude. A nebo, podobně jako se o tom mluví například v kontextu průmyslu, se přece jenom budou vytvářet jakési regionální, možná mocenské, to znamená, kdo s kým kamarádí. Slovy bylo nás pět, kluci, co spolu chodí. Co spolu hovoří. tak budou vznikat takovéhle klastry a bude to více o těch regionech a bude o to více o těch spojencích v některých případech, minimálně důvěryhodných partnerech v tom širším slova smyslu. Tak během studené války bylo vidět, že byly toky surovin přes železnou oponu. Rusko dodávalo ropu i zemní plyn do západní Evropy i v těch nejtěžších dobách té druhé studené války v 80. letech, kdy se tady instalovaly Pershingy a jiné rakety na západě a nás na východě SS-20, tak přesto pořád ropa a plyn tekly na západ. Čili myslím, že to bude nějaká míra pragmatismu na obou stranách. Zároveň bude velký tlak technologický. Zbavit se některých typů surovin nebo paliv, které budou prostě buď budou přinášet příliš velká rizika reputační, tak to řeknu, zase zdvořile těm zemím, nebo prostě už budou přinášet příliš velké ztráty ekologické. To myslím, že bude v příštích letech, ale nejdřív musíme vyřešit otázku Ruska. Musíme se zbavit Ruska jako dominantního dodavatele, to sám velmi dobře daří. A nepochybuji, že ta otázka přijde v zápětí od NGO, od neziskovek, od OSN, od dalších. Zda náhodou někteří z těch dodavatelů nových, které Evropa má, nejsou tak malinko, řekněme, sporní. Kontroverzní. Kontroverzní, to je to hezké slovo. To jsem rád, že jsem mohl pomoct diplomatovi. Sledujete únorové Alter Echo. Ve třetí části se zaměříme na to, co to všechno znamená pro Evropu a konkrétně pro Českou republiku. Dámy a pánové, sledujete Alter Echo s energetickým velvyslancem Václavem Bartuškou. V této části se zaměříme na to, co by měla dělat Evropa, nebo co ji možná čeká. Ani ne, co by dělat měla, ale co dělat bude muset. Václave, dovolte mi začít krátkým citátem, respektive parafrází poměrně dlouhého citátu. Evropa si bude muset ušpinit ruce, bude potřeba podpořit domácí těžbu a zpracovatelské kapacity, tady se tedy bavíme o zpracování energetických zdrojů, říká to ředitel výzkumu Evropského centra pro klimatickou, energetickou a zdrojovou bezpečnost na respektované londýnské King's College Frank Umbach. Souhlasíte? Je to přesně to, co nás čeká, že i když se snažíme tlačit na tu energetickou, respektive zelenoenergetickou pilu, tak prostě budeme muset dojít k určitému návratu těch špinavějších technologií? Tak je to nepochybně pravda. Hlavně v tom, že pokud chceme suroviny, ať jsou to kovy vzácných zemí nebo třeba některé suroviny energetické, tak řadu z nich máme na svém území. Jsou v Evropě a nebo jsou třeba ve Spojených státech, Austrálii, v Kanadě. A to, že dneska 98% těžby těchto kovů je v Číně, je prostě dáno tím, že v Kalifornii už je nechtěla těžit u sebe doma. Austrálie, Evropa. A ta volba teďka předáváme znovu. Jako chceme být plně závislí na Číně či třeba afrických zemích. Tři čtvrtiny kobaltu na světě se těží v jedné jediné zemi a to je Demokratická republika Kongo. Hlavně město Kinshasa. Chceme to takové mít? To je otázka. A podle mě právě při výběru nových technologií je teďka zásadní hledat
ty technologie, kde buď bude podíl těch surovin z třetích zemí co nejnižší, anebo případně obnovit těžbu těch potřebných surovin v západním světě. Protože svět nepochybně směřuje k nějakému rozdělení na bloky. Možná dva, možná víc bloků, ale ten globální svět plný přátelství a míru posledních 30 let, ten je pryč. Jste zmínil vzácné kovy. Nedávno se ozvali Švédové, švédská státní společnost, že daleko za polárním kruhem ve městě Kiruna, kde už je, nebo jsou nějaké těžařské aktivity, tak našli více než 1 000 000 tun, nebo tak je to aspoň odhadováno, vzácných kovů, což je klíčový materiál, surovina pro mimo jiné, nebo při výrobě elektromobilů. Jsou to kovy vzácných zemin, se myslí. Kovy vzácných zemin, pardon. Nicméně, dodal jejich šéf strateg, podle evropské regulace, kdyby měli všemi proskočit těmi obručemi nutnými, tak se ke koncovému zákazníkovi dostane za nějakých 10 až 15 let. Je to přesně to, na čem my teď musíme jako první zapracovat. To znamená odbyrokratizovat celý ten proces. A to už se děje. Vemte si oblíbený příklad terminál na LNG v holandském Eemshavenu, který pan premiér 8. září otevíral, kde jsme získali už v červnu kapacitu pro nás. Ten terminál, rozhodnutí ho stavět padlo v březnu loňského roku. V dubnu byly hotové všechny papíry. Kompletně celý povolovací proces. V září byl postavený. Podobně terminály na LNG v Německu, kdy rozhodování padlo během jara a koncem roku se otevírali. Čili odbyrokratizovat ty procesy se dá samozřejmě, ale Evropa v nouzi umí být velmi, velmi flexibilní. Holanděni z 26 zákonů udělali jeden. To jde. To, že my máme ještě pořád zákony, jaké jsme měli před ruskou invazí na Ukrajinu, to je naše chyba, náš problém. Německo, Francie, Dánsko, Holandsko dělají spoustu kroků, včetně to, že třeba pozastavuje platnost studie dopadu životní prostředí, známe EIA a podobně. Prostě dali stranou předpisy, které jim svazovaly ruce. My to ještě pořád neudělali. Jste zmiňoval jednotlivé země. Zvládne to i Evropa jako celek, anebo tu hrozí nějaký energetický nacionalismus, který by mnohé komplikoval bezesporu? Tak mu to bude spojené. Vemte si, během celého loňského roku, když byly ty mimořádně vysoké ceny energií, ty první kroky dělaly národní vlády. A v zápětí se potom připojila i Evropská unie jako celek. A dala tomu vlastně rámec, což bylo dobře. Čili to si myslím, že se bude dít i v tomhle případě, že ty kroky k zrušení byrokratické zátěže, odstranění ruských zákonů dělají ty členské státy každý sám. A zároveň běží evropský proces, který jako říká členským státům, tohoto nemusíte mít, tohoto můžete pozastavit, je to na vás, co potřebujete udělat. Ta míra flexibility je velmi vysoká i v rámci evropské legislativy. Když se posuneme o poschodí, řekněme výš, to znamená na úrovni těch strategických záměrů, nehrozí, že například Německo se svými zájmy a svými prioritami a Francie se svými zájmy a prioritami nenajdou společnou řeč a to bude ten problém nakonec pro celou Evropu? Tak počkat, evropské dějiny jsou přece dějinami sporu. Evropské dějiny jsou dějiny konfliktu a hádek. Občas válek, občas sporu. A bylo by neštěstí, kdyby Evropa se měla najednou stát se byla cítkou zcela konformních států, které říkají to samé. Jo, já jsem velmi rád, že Rakousko vedle nás je odpůrcem jádra a nutí nás to argumentovat, proč ho vlastně vůbec chceme mít. A my zase jsme třeba odpůrci něčeho jiného, co funguje jinde v Evropě. Jo, to je strašně důležitý, čili spor mezi Německem a Francií, nebo mezi námi a Německem, je naprosto v pořádku a tak to má být. Mě by děsilo, kdyby z Evropského summitu vyšli premiéři a řekli, shodli jsme se úplně na všem, jsme v naprostém souladu. To přece ani není možný čistě geograficky. Nezažil jste to zatím. No ne, tak vemte si podmínky Portugalská, Finska, Irska, Bulharska, naše a Polska. Jsme strašně různorodý kontinent, obrovský různorodý jazykově, kulturně, všim. Čili jako spory tu jsou a budou, nepochybně. A je to dobře, že tady jsou. Zaplať pánbůh za ně. Nicméně věříte tomu, že najdeme společný jazyk? Vždycky jsme ho našli zatím. A máme za sebou teďka vlastně 8 energetických rad během našeho předsednictví, kdy na všech radách, po všech velmi ostrých debatách, ve finále toho hlasování skončilo vždycky stejně 26-1. Jedna členská země vytrvala proti všemu, jedna členská země stále říká, že bychom měli jednat s Ruskem a od Ruska kupovat zemní plyn a že Rusko je přítel. A ta je sama. 26 zemí a to opravdu jako v tom spektru, prostě od Lucemburska, které je protijaderné, po nás, kteří jsme jaderní, o
Španělska, po Estonsko. Schoda. Aspoň v těch základních bodech, zaplať pánbu za to. Evropa je schopná jednat jednotně, když musí, když potřebuje. Když má společné přítele, to teďka má. Co to znamená pro Česko, pro naši budoucnost, energetickou budoucnost? Pokud si uvědomíme, jak moc jsme závislí na okolním světě, jak moc jsme závislí na technologiích, na energii, tak je to myslím jenom dobře. My jsme měli dlouhé období míru, ale vždycky říkám, že se z nás stal takový hobitín po vstupu do NATO a do Evropské unie. Jakoby ten svět okolo nás byl už celý pouze od toho, aby nám náš život učinil příjemnějším a bezpečnějším. Tak to prostě není. Svět není úplně přátelské místo a není to ani úplně klidné místo. Pokud si to uvědomíme, pokud si uvědomíme, jak moc máme bohatství, jak moc máme co ztratit, jak moc musíme bojovat o to, abychom se udrželi to, co máme pro sebe, pro své děti, tak je to dobrý start. Jsme krásná země, ve velmi bohatém kontinentě, obklopená světem, který není úplně přátelský, nebude přátelský. Rusko není a nebude přátelské vůči Evropě. Ale ani okolní země, třeba Severní Afrika, Blízký východ, nejsou úplně jako naši kamarádi, to si přiznejme. Jsou to země, s nimi jsme schopni koexistovat a kooperovat, ale přátelé, moc přátel Evropa nemá. Čím dřív si tohoto řekneme nahlas, tím lépe pro nás. A myslím, že musíme být tvrdší, musíme se naučit víc jednat asertivně vůči světu, mnohem tvrději prosazovat svou. My jsme hrozně vstřícní, hrozně měkcí v posledních letech, posledních dekádách. To myslím, že to se teďka odnaučíme. A proto s vámi souhlasím velmi pragmaticky. Jak by mělo vypadat tvrdé Česko, které samozřejmě stále je součástí Evropy a je týmovým hráčem? Říct naprosto tvrdě, že budeme mít jadernou energetiku, což dneska říkáme a budeme ji mít, a také opravdu postavit, ne o tom pouze hovořit. Být si vědom toho, že abychom byli důležití pro naše sousedy, musíme být především soběstačným v řadě oblastí. Nebýt přítěží. Jo, dokud máme přebytek elektřiny, tak jsme pro Německo mimořádně zajímaví. Protože v časech nouze Bavorsko běží na českou elektřinu. Musíme si vyřešit svoje problémy s tím, že jsme vnitrozemský stát, či Evropa a zemní plyn k nám tečou přes naše sousedy. A to sám daříme se velmi dobře udělat, jak v případě ropy, tak v případě zemního plynu. Myslím, že bychom měli být členy eurozóny. Tam patříme, patří tam většina našich partnerů. Navíc jsme zranitelnější. Jo? Teď česká koruna je prostě malá měna, málo platné. Euro je asi těžší napadnout, než poměrně malou českou korunu. A takže bychom měli vydávat víc na zbrojení, než to, co vydáváme, nebo na obranu a na zbrojení. To se blbě říká, já vím, ale všichni máme doma bezpečnostní zámek na dveřích. Všichni máme pojistku na auto, to je jako samozřejmost. Ale armádu považujeme za něco, ještě pořád, i teď, po válce na Ukrajině, považujeme za něco vlastně diskutabilního, co bychom možná ani mít nemuseli. Takový ty větší debaty, zda máme mít 6 jaček, nebo 12, nebo 24, jo, zda máme mít tanky, nebo nemáme mít tanky. Pro boha vás, prosím, tohle je debata, která myslím, že už jako by měla být pasé. Mít armádu, která je schopná nás bránit, nebo být součástí celku, který nás bude bránit jako Evropu. Být mnohem tvrdší do našim dodavatelům v okolnímu světu. Ztratit tu iluzi, že Evropa je všemi milována, že nás chtějí všichni kopírovat, to prostě není pravda. Evropa je v zásadě velmi nenáviděný kontinent na této planetě a je třeba si to přiznat, tak to prostě je. Jsme bohatí a tudíž neoblíbení. Tak? Ale je to hezky, je to krásný život na tomto kontinentě a v této zemi se žije pěkně. Pojďme ji bránit. Říká velvyslanec pro energetickou bezpečnost Václav Bartuška. Václave, díky moc, jako vždy, velmi příjemné. Děkuji za pozvání. A to bylo únorové Alter Eco. Na další díl cyklu věnovaného energetice se můžete těšit v březnu. Podrobnosti mimo jiné také o Kostelci, ekonomickém fóru, na který byla i tato debata přípravou, najdete už teď na stránkách provozovatele platformy Alter Eco, poradenské společnosti Alternative Perspectives, tedy alternativeperspectives.info. Pro tuto chvíli se loučí a vše dobré přeje globální stratég Roman Chlupatý.